Hello，大家好，我是热刚，今天来跟朋友玩一下《天地抗战》，地图是竞技场我这边是选波西米亚，朋友是玩波兰，配上两个论队友，一个是土耳其，一个是蒙古，对方烧护士是西班牙、波西米亚、孟加拉跟西西里。哎，那个烧护发士发哥嗯，上次好像有遇到他，他也是玩西班牙。Ano. Co žádáš? 这么烧我们打得赢吗 Jsem？připravena. Co žádáš? Stavím, Zdař Bůh. stavím. Jsem připraven. Sběrám, 看刚刚那个卡斯路吧， ano. Sběrám, zdař Bůh, vykonám to. Ano, vykonám to. Vidíš. Ano, budíš. Pravdu budíš. Co žádáš? Zdař Bůh, vykonám to. Co žádáš? Ano. Jsem připravena. Zdař Bůh, ano. Co žádáš? Ano, vykonám to. Jsem připravena. Lovím zvěř. Jsem připravena. Co žádáš? Ano, budíš. Co žádáš? Ano, budíš. Zdař Bůh. Vykonám to. Zdař Bůh. Sběrám. Ano, Jsem připraven. jsem připravena. Vykonám to. Co Lovím žádáš? zvěř. Ano, Lovím zvěř. jsem připravena. Ano. Ano, budíš. Vykonám to. Budíš. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím. Ano. Lovím zvěř. Štěpu dřevo. Zdař žádáš? Zdař Ano, Bůh. vykonám to. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Lovím zvěř. Ano, pravdu díš. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Ano, Budíš. Pravdu díš. Stavím. Jsem připraven. sběrám. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Zdař ano. Bůh. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Sbírám. Zdař Bůh. Budíš. Lovím zvěř. Co žádáš? Ano. Ano, vykonám to. Zdař Bůh. Ano, ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Vykonám to. Co žádáš? Pravdu díš. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Jsem připraven.那我们可以战胜发哥了。 Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Ano, budíš. Lovím zvěř. 请给我食物。 Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano, budíš. Ano, budíš. Ano, lovím zvěř. Zdař Bůh. Stavím. Štěpu Jsem dřevo. připraven. Ano, pravdu díš. Ano, pravdu díš. Pravdu díš. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano, stavím. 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 Jsem připraven. Stavím. Stavím. Stavím.
Ano, stavím. Jsem připravena. Stavím. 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 Ano, stavím. 哎，等一下，那红色了吗？扁他，扁他，扁他！ Jsem připraven. Vykonám to. Co žádáš? Ano, štěpu dřevo. Co žádáš? Žádáš. Dáš Ano, buď. vykonám to. Stavím. Co žádáš? Zdaš Bůh. Stavím. Stavím.这两只哦，两只哦。 Jsem připraven. Štěpu dřevo. Žádáš. Ano, Štěpu dřevo. Jsem připravena. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. vykonám to. Zdaš Bůh. Ano. Jsem připraven. Stavím. Zdaš Bůh. Tudíž. Jsem připravena. Stavím. Štěpu dřevo. Co žádáš? Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, budíš. Sbírám. Jsem 我刚 připravena. 在打架，忘了吃氧了，我肉丸直接按不出来。 Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Ano, Pravdu dí. Štěpu dřevo. zdaš Sbírám. Bůh. Ano, budiš. Jsem připraven. Stavím. Žádám. Sbírám. Co žádáš? Zdaš Bůh. Ano, štěpu dřevo. Vykonám. Štěpu dřevo. Jsem Pravdu připravena. lovím zvěř. Ano, Lovím zvěř. Ano. Stavím. Stavím. co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Lovím zvěř. Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Ano. Stavím. Jsem připraven. Budíš. Stavím. Štěpu dřevo. Zdaš Bůh. Lovím zvěř.肉少吃动物啊，怎么肉差那么多？ Jsem připraven. Lovím zvěř. Co žádáš? Ano, vykonám to. Ano. Co žádáš? Ano, Ano. Vykonám to. Štěpu dřevo. Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. zdaš Bůh. Jsem připravena. Stavím. Ano, Budíš. Lovím zvěř. co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Zdaš Bůh. Pravdu dí. Lovím zvěř. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano, 你等一下会盖堡吗？哎，可以盖，可是要等一下，我现在还在封建，还上不去。 zdaš Bůh. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Vím dolů. Zdaš Bůh. Sbírám. Jsem připravena. Jsem připraven. Sbírám. Ano. Vykonám to. Robím dolů. Ano, Stavím. jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Vykonám to. Ano, vykonám to.
Co žádáš? Ano, budiš. Robím dolů. Co žádáš? Stavím. Stavím. 我们有两个拜吧刨冰，两个刨冰。 Jsem Čepu připravena. dřevo. Vykonám to. Ano, budíš. Ano, Pravdu díš. Čepu dřevo. Co žádáš? vykonám to. Štěpu dřevo. Zdař Bůh, vykonám to. Dolů. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano, budiš. Ano, vykonám to. Ano, budiš.那我去前面看一下，OK OK。 Jsem připraven. Ano, vykonám. Ano, budiš. Stavíš. 哎，他来了，战车。 Jsem připravena. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano, Stavím. 听这，动一下。 co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Ano. Jsem připravena. Stavím. Štěpu dřevo. 完了，哎，等快跟我一下，下。快跟我一下，快跟我一下。那没有，他那个是射的啊，他那个是射他的。切形态，他切形态。 Budíš. 靠呀，他切那个近战很硬啊，打不动。 Budíš. Ano, pravdu budíš. Vykonám to. Pravdu díš. Vykonám to. 哦，比较到他包了。 Vykonám to. Ano, pravdu díš. Vykonám to. 我拉太少声了，我的锅，我的锅。 Robím v dolu. Ano, Robím v dolu. Ano, co žádáš? 他好像在围你那个，没有，他盖 PK，你可能要低调盖后面了。可能盖不起来。没关系，他如果开始那个时候，我再那个，因为我是挖到2颗包了。 Zdař Ano. Bůh. Jsem připravena. stavím. Ano. Stavím. Štěpu dřevo. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Pravdu díš. Stavím. Jsem připravena. 还有一堆战车呢。 Štěpu dřevo. Ano. Již kráčí. Co po mně žádáš? Již kráčí. Vašim službám. Ve jménu již kráčí. Zajisté. Již vykonám. Zajisté. K vašim 他 službám. 他低哦，他低哦，他我低我低我低攻城战场你溜走。 Již kráčí. Ano. Co po mně žádáš? Ano. Zajisté. Vykonám. Co po mně žádáš? Ano, vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Robím v dolu. Vykonám to. K vašim službám. Zdař Bůh. Stavím. Ve jménu již kráčí. K vašim službám. Již kráčí. Zajisté. Ve jménu Hospodina. Již kráčí. Vašim službám. Zajisté. Ve jménu Hospodina. Co po mně žádá? K vašim službám.
služba. Co po mně žádáš? Ano, již kráčím. Ano, vykonám. Již kráčím. 枪死他！ Vašim služba. Co po mně žádáš? Jménem vykonám. Zajist. Ano, vykonám to. Co po mně Jsem žádáš? připraven. Stavím. Jménem vykonám. Zajist. Vašim služba. Jménem vykonám. Ano. Vykonám to. K vašim službám. Co po mně žádáš? Zajisté. Již kráčím. Ano, již kráčím. Jménem 火炮了，火炮了，有火炮了。 Start budíš. Robím dolů. žádáš. Ano, vykonám. 好像要输哎。 Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, stavím. K vašim哎službám. 哎哎，跑出来了！ Co po mně žádáš? Jsem připravena. Co po mně žádáš? Vašim službám. Ano, zajisté. Jménem kráčím. Co po mně žádáš? Vašim službám. Jménem hospodin. Ano, již kráčím. Již kráčím. Již kráčím. Co po mně žádáš? Již kráčím. Vašim službám. Ano. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím. Žádáš. Stavím. Stavbu. Stavím. Stavbu. Ano. Budíš. Stavím. Jsem připraven. Čepu dřevo. Stavím. Žádáš. Opravuju. Ano. Stavím. Ano. Stavbu. Stavím. Žádáš. Čepu dřevo. Jsem připravena. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdařbu. Stavím. Co žádáš? Stavím. Žádáš. Vykonám to. Stavím. Ořu zemi. Ano, stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Pravdu díš. Stavím. Zdařbu. Stavím. Co žádáš? Pravdu dí. Stavím. Stavbu. Stavím. Jsem připravena. Zdařbu. Stavím. 我这个十强大法， Ano. Stavím. Stavím. 要是来得及哦，输你。 Jsem připravena. Stavím. Ano. 那我那时候可以盖快一点吗？ Vykonám. 哎哎，哇哇哇哇！糟了， Žádám. Ano. Vykonám. Ano. Vykonám to. Ano. Vykonám. Budíš. Vykonám to. Ano. Vykonám to. Pravdu dí. Jsem připraven. Stavbu. Ano. Jsem připraven. Stavím. Žádáš. Stavím. Stavím. Budíš. Stavím. Opravu. Ano. 哎，不给盖呀、哦， Co žádáš? Zdařbu. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. 我想我是谁？分数最高。哎呀，是你耶！ Ano. Co žádáš? Stavím.
波西米亚火炮，哎， Statku. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ja.那可以出毛 Co 病。 žádáš? Stavím. Ano, zdáš mi. Stavím. Ano, stavím. Jsem připravena. Žádám, vykonám, budíš. Ano, robím dolů. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo.柏木啊， Zdáš Bůh, co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Zdáš Bůh. Vykonám to. Budíš. Ano, štěpu dřevo. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Statku. Robím dolů. Ano, pane. Rozumím, ano, pane. 给压到腹地呀、 Ano, žádám. Ano. Zdáš Bůh, co žádáš? Vykonám to. Ano. Budiš. Robím dolů. Ano. Rozumím. Ano, jsem připraven. Štěpu dřevo. Zdáš Bůh. Ano. Ožu zemi. Vykonám to. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádám. Ano. Co žádáš? Stavím. Vašim službám. Ano, pane. Žádám. Rozumím, ano, pane. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Bojujme. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. Ano, Stavím. Robím Ano, dolů. vašim službám.啊，no， Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, přikazuješ. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, bojujme. Přikazuješ. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, žádám. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Zemi. ano, rozumím. Ano, pane. Jsem připravena. Stavím. Vašim službám. Ano, rozumím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Ano, 哇，金冠怎么过去了？ Ano, rozumím, pane. Jsem připravena. Ano. Ožu zemi. Ano. Vykonám. Štěpu
drzewo. Stawi. Szczepu drzewo. Co przykazujesz? Ano pane, rozumím. Do uzbrojíme. Vašim službám. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, Co žádáš? Staví. co přikazuješ? Bojujeme. Vašim službám. Ano, vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane, bojujeme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Do útoku.我的榴弹炮哦！ Vašim službám. Ano, bojujeme. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Bojujeme. Ano, rozumím.这榴弹炮好贵啊！ Jsem připraven. Stavím. Zdařbu. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Vykonám to. Stavím. Ano, přikazuje. 我还有吗？我也不知道啊。给我木材。Ano, do zbraně. Co přikazuje? Bojujeme. Ano, ano, pane. Do útoku. Ano, služba. Ano, ano. Budíš. Stavím. Stavím. Vašim službám. Ano, bojujeme. Co přikazuje? Do zbraně. Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, do zbraně. Ano, rozumím. Žádáš. Stavbu. Vykonám. Čepu dřevo. 那个蓝色的旗、黄色的旗真的是很烦哎，硬要在那边一直抓我的那个榴弹炮。啊，没兵了。 Zdařbu. Staví. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Staví. Ano, staví. Jsem připravena. 啊，又输给发哥了。好，继续吗？继续啊，继续啊。两家打封建，一家开农，那这样子那个堡就不应该盖外面了。我的问题。打封建的话，对方城堡有出兵，这样子我们图控不到啊。啊，应该是一家打。他那个切近战太硬了，那个肉马完全打不动。他那个用毛兵打了，他那个用毛兵打，他其实也没有硬，他就是血量厚，哎，对，也算是硬啊，对，也算是硬。而且这张图的那个木头那么奇怪，种下来那样歪一下，你有看到吗？你看小地图，他被那个外星人那个麦田圈啊。笑死。好了，那以上就是这期内容了，感谢大家收看，有什么想法都可以在影片底下留言。想看更多的话呢，就点击订阅频道吧。我是绿豆糕，我们下期再见，拜拜。